Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního netradičního videa, protože dneska se budeme uklízet osmáčí šuplíček. Je tam fakt bordel, tak se na to můžeme rovnou vrhnout, tady máte obrázky před. Co by to bylo za osmáčí video, kdyby tady nebyly osmáčci, tady máte zmrzlinku. Úplně zbožňujou pastyňák, petržel nebo řepu. Tady máme čikinku. Vypadají jako kdyby týden nejedli, co? Oni to žerou strašně rychle, jo? Takže se nedivte. Takže jdeme na to, jdeme uklízet. Hezky se tam uklid. Máš tam bordel. Takže, první uklidíme teda písek. A tady vám dám asi timelapse, aby se to nemělo tak pomalé. Tady můžete vidět, proč je důležité uklízet si svoje šuplíčky. Je tam fakt bordel, jsou tam prostě zbytky jídla a teďkom se jdeme hezky zamést. Normálně, jak se na to koukám, tak bych vám chtěla říct, že jak jsem to zametala, tak tam byl ještě písek. Takže to šlo strašně špatně zamést. Takže toto budu zametat asi tak jako 2 hodiny. Teď vám tam budu ukazovat věci, co mám pro osmáčky. Takže první tady máme písek. Jako další tady máme pytlíky, když uklízím. Dále misku, do které si dáme všechny odměrky a lžičky a takové věcičky. Dále takovou plastovou nádobku, do které si dáme tady tyhle mrkvové zlomky. Osmáčci to mají strašně moc rádi, jenže to je na ně někdy moc velké. A prostě jim to musím nelámat. Pak tady máme kinou. Quinoa je úplně super. Není to olejnina a můžete kinou krmit jak chcete. Dále tady máme lžičky, nějakou nabíračku a to zdáme takhle hezky. Dále tady máme drátek, protože naši osmačci chtějí vždycky strašně moc zdrhnout a poběhat si, takže musíme je zadrátkovat. Dále tady máme sítko na písek. Jako další tady máme směsku. Jako nevím, jaká je to značka, asi Natureland, ale nejsem si vůbec jistá. A tak to tam přisypávám do jedné, protože už jí moc není. A je zbytečné to mít jako trošku v různých boxíčcích. To jsou zrovna zavařovací skleničky, ale girl, whatever. Takže tam hezky nasypem, ať to máme estetické. Omlouvám se za případný hluk. Osmáčci se rozhodli, že budou nám hezky hrát do toho. Takže děkuji, Čikinko a Smrsko. Takže teď si to dáme hezky na bok. Takže momentálně zkouším tady tuhle kouzelnou zahrádku od značky Oniland. Je úplně super. Obsahuje to strašně moc super věcí, jako třeba bylinky, zeleninu a tak dále. Je to fakt super směska, akorát osmačci moc nejí ty sané sané granulky, mluvám se. Moc je nechci papat a vždycky z toho vyžirou jenom ty dobrodky. Takže tu zeleninku a bylinky.
A tady si to hezky přispávám do těch zavařovacích skleniček. Takže tak. Budu mít dosti papání, jupi! Oni úplně to milujou. Ještě se tam dáme opatrně, abych se to nevysypala znova, že jo? Abych jako nemusela zametat. Chápeme? Zavřeme a uklidíme. Vidíte tam ten bordel? No to jsem se tomu už vysypala. Takže to hezky ještě zametu. To už jsem teda nenatočila. Tak si... natočila! Sorry. Omlouvám se. Co? Takže jsem se tam prostě jakože udělala bordel zase. No, jdeme dále. Co to máš dále ještě? Ještě to zametem, Tady taky dosypeme ještě, tam jsem měla předtím ten anilant, jo? Protože já jsem měla vlastně, mám 4 ty zavařovačky, nebo sklenice, nebo nevím, jak to mám nazvat. Dózy mám. Mám skleněné dózy a vlastně v těch 3 jsem měla tu starou směsku, už se nepamatuju, jakože ona není stará, jo, ale já si nepamatuju, jako jaká je to značka. A teď jsem koupil ten anilant, je to 800 gramů. A dala jsem to do té jedné dózy. Já se omlouvám, že prostě moje mluvící schopnosti jsou někde v háji, ale prostě dneska je bad mluvící den a mám prostě den blbec dneska, tak to musíte pochopit trošku. Takže jsem se tu směsku dala na bok a je to super. Tady máme můj ručně vyráběný dřevěný mostek. On tam jako byl předtím, ale jelikož jsme museli luninko oddělit, tak už to nemohlo být. Pak tady máme dřevěnou misku, nevím, co do ní teda budu dávat zatím. Dále tu máme ručníček. Tady tím ručníčkem utírám většinu napáječky, protože je čistím, tak prostě jsou vždycky mokré, že jo, nebudu jim tam dávat mokrou napáječku. A napáječku jim čistím každý den a taky doplňuju každý den novou vodu. Takže ten písek jsem dala nahoru na skříň, protože zabíral strašně moc prostoru. A tady bych vám ráda ukončila toto video, pak jsem ještě zašla ven pro třešeň. A holky úplně zbožňují třešeň. Fakt. Hlavně ty květy. Dávejte to svým osmáčkům, budu vám za to vděční. Takže, ráda bych teda to video ukončila, doufám, že jste si něco z tohoto videa odnesli, což asi ne, ale doufám, že vás video bavilo. Užívejte si a starejte se dobře o svoje osmáčky.